Dobrý den, žáci. V tomto výukovém modulu se seznámíme s řešením rovnice s neznámou jmenovatelem. Zde tuto rovnici máme. První, co uděláme, jsou podmínky spisu. Jedná se o to, aby nám jmenovatel nevyšel nulový.
a vyřešíme. Výsledkem je 9.20. Nyní provedeme zkoušku, abychom si ověřili, že tento výsledek je skutečně řešením této rovnice. Nejprve levá strana. Nyní pravá strana. Společný jmenovatel. Dělení zlomkem je násobení jeho převrácka na to, minus a minus dá plus. Levá i pravá strana jsou shodné. To znamená, že x je 100% řešením této rovnice.